Celkem 11 branek bylo k vidění na kladenském ČES Stadionu v utkání 30. kola šance ligy mezi domácími Rytíři Kladno a hostujícím HC Slovan Ústí nad Labem. O první branku se v 10. minutě postaral Šimon Jelínek, který pronikl jako velká voda do útočného pásma a nádhernou backendovou kličkou překonal poprvé v dnešním zápase golmana Hamalčíka. Druhá branka Rytířů přišla o chvíli později. V přesilové hře Jaromír Jágr narýsoval perfektní rovnoběžku s brankovou čarou, která přistála přesně na hokejku Nikolase Hlavy. Nikolas Hlava uznale pokývl, ocenil krásnou přihrávku svého hokejového mentora a zvýšil na 2-0. Také ve druhé třetině přidali Rytíři po dvou brankách. Marek Račuk ve vlastním oslabení na dvakrát překonal Petra Hamalčíka. Čtvrtá branka Kladna přišla z hole Antonína Melky po té, co od modré čáry pál Ondřej Mikliš a Antonín Melka stál dobře ve správný čas na správném místě. Zakončil do odkryté Hamalčíkovy klece 4-0 pro Kladno. Hned na začátku třetí 20-minutovky slavil i Tomáš Plekanec. Jaromír Jágr s Ondřejem Machalou napadali rozehrávku Jiřího Drtiny a právě Ondřej Machala předložil na dělovou ránu Tomáši Plekancovi. Ten prostřel vše, co mu stálo cestě, 5-0 pro Kladno, na 6-0 zvyšoval Tomáš Guman, který zužitkoval přesilovou hru po přihrávce Marka Račuka. A sedmý puk za Hamalčíkovi zády skončil poté, co střílel Matyáš Filip, ten zakončil další útočný výpad Rytířů ve vlastním oslabení. Marek Račuk tentokrát v početní nevýhodě v roli nahrávače a Matyáš Filip se svou druhou brankou v letošní sezóně 7-0 pro Kladno. Poté přišly dvě branky z hokeje hráčů Ústí nad Labem. Nejprve Jiří Drtina využil přesilovou hru 5-3 touhle dělovou ránou od modré čáry. Druhou a poslední trefu Slovanu v dnešním zápase zaznamenal v pokračující přesilové hře 5-4 Michal Trávníček. Radka Hase, který vystřídal Petra Hamalčíka v brance Ústí, přivítal Jaromír Jágr touhle akcí, na jejímž konci stál Tomáš Plekanec, který vstřelil svou druhou branku v dnešním zápase poté, co se i jemu příhodně odrazil kotouč. A devátou brankou pečetil vítězství kladenských Rytířů Rostislav Maroš. Také on měl snadnou práci poté, co se kotouč od Radka Hase odrazil příhodně ke kladenskému útočníkovi. Kladno zvítězilo 9-2 a udrželo své vedení na čele šanceligové tabulky po 30 odehraných duelech.